dneska vám... Autoškola, co vědět a na co se připravit? What the fuck? Chci povědět o tom, jak udělat autoškolu, nebo minimálně, jak jsem ji udělala já, jelikož před... Zítra budík? Co je zítra? Dvěma dněma jsem si byla vyzvednout tohle. Řidičský průkaz. WTF? Jo. Takže chci o tom natočit video, dokud to mám všechno čerstvě v paměti a než zapomenu nějaký jako detaily, které by někomu třeba mohly pomoct. Já se na to podívám, kámo. Svoje... Volal jsem dneska na tu autušku. Řekli mi, že si musím to vytisknout nějaký prostě registrovací formulář, ale nevím, jak to mám vytisknout, kámo, já nemám tiskárnu. Poznámky. Není tady jeločet z Ústí a Labinová tiskárnu doma. Můžete mi vytisknout jeden papír. Jak se budu držet, bude to jako rozdělený na několik částí tady to video. Prostě od začátku, jak to probíhalo, až po ty závěrečné jízdy. Myslím, že pokud přijdu na to, jak to rozdělit na jednotlivý... Buda, ticho, mě to zajímá, chápe, já to koukám, protože chtěl koukat. Abyste nemuseli tady čekat na něco, co by vás Fetty Pillow soundtrack. Zajímalo, ale když ne, tak napíšu do popisku prostě. O páté minuty mluvím o, nevím, první jízdě, kterou... Já se to chci připravit, chápeš? Taky jako budu dělat řidičák. Jsou normálně podniky, co ti to vytisknu na flash. Třeba tady koruny. No, například. Takže jdem na to. Úplně jako první bych začala tím, jak si vybrat autoškolu. To je nehorázně důležitý, jelikož víceméně na tom stojí váš úspěch nebo neúspěch u zkoušek. A celkově potom ve vašem řidičském životě, než se sami naučíte. Vyberte si autoškolu, která bude mít dobrý hodiny, která má dobrou reputaci a u který víte, že vás úplně nezoruinuje. A ještě taková side note, vyberte si radši autoškolu, která nemá trenažér. Jelikož většina mých kamarádů, já sama jsem v trenažéru nikdy nebyla, tak říká, že ten trenažér je příšerný, bolí je z něj hlava, chce se jim zvracet, je jim v něm prostě úplně nepříjemně. A vůbec se to nepřipraví na tu jízdu v tom provozu. Simulace auta. A když máte 14 prostě těch jízd, je jich 14, můžete si samozřejmě jich připlatit víc, tak když jezdíte potom 5 hodin v trenáři... Co, Mare, tak se připrav tak, že budeš zkoušet testy a ne, co ti tady mluví holka, která udělá řidičák jen kvůli tělu. Že jste hrozně sexisti, hrozný, ale brutální. Teru, tak 9 hodin... 9 co se to stalo, že ty? Proč tak nenávidíte všechny holky? Já mám třeba rád holky. Silnici. Vás okradou jakoby o čas provozu. Takže jenom takováhle jako side note. Proč si vybrat autoškolu s dobrou reputací je asi úplně jasný. Nechcete nějakého učitele, který akorát vám způsobuje nějaký stres, nepříjemný pocity, pak akorát se to promítá do toho vašeho řízení, jelikož jste vynervovaný, nevíte co dělat dřív, když on ještě je na vás hnusný, tak pokud jste takový jako psychicky slabší, jako třeba já, tak se může i stát, že se lehce jako rozbrečíte. Ale s tím se prostě jako musí počítat, když si to pořádně... Cože? Rozbrečíte? To se dá, jako pan instruktor byl super, nemůžu se jako na něj víceméně stěžovat, ale... Je to real nebo fake chat? Jak měl koncipovanou tu autoškolu, bylo blbý, nebo prostě mě to nevyhovovalo. Jelikož teď k těm časům, vyberte si autoškolu, co má dobrý časy. Některé autoškoly mají dáno, že jezdí od 7 od rána do třeba 8 do večera. Moje autoškola nebyla. Moje autoškola jezdila CA od 7 do 15:30. To znamená, že vlastně v čase školy, víceméně prostě. A jelikož jedna hodina trvá hodinu a půl, no jedna jízda trvá hodinu a půl, tak samozřejmě, že jste prostě vždycky museli odejít ze školy. Když vám neodpoledky. Ale já jsem to nevěděla a on nám to řekl až první hodinu, kdy jsme jako všichni vlezli do té učebny a měli tu první teorii, tak on nám řekl, no tady ta autoškola prostě funguje tak, že budete chodit místo školy. Úplně takhle na rovinu nám to řekl. Zatímco většina mých kamarádek a kamarádů tak jezdí... Že podle mě to není tak jednoduchý, jak si myslíte, ta autoškola. A mě teďka je jiná doba, že by se to třeba dělali 15 do zálu, to bylo úplně, tam jsem měli kámo 5 otázek, 2 jízdy, víš co, měl jsem prostě nějakého kámo farmáře, stejně tě by to mohlo prostě dát. Prostě. My máme teďka 1250 otázek, stojí to 20 000, to je prostě hrot, oni to úplně zpřísnili kámo ty pravidla. Je třeba od 16:30, od 17:00, od 18:00 a vůbec jako neměli žádný problém s tím, že by jim to nějak... Tu znám Vojtíku, QT Kim, to je dobrá kámo, máš koukutý všechny videa. Zvyšovalo absenci. Takže na to si dejte pozor. Plus, snažte se zjistit... Moje oblíbený je to, jak tam toho týpka, když jí prodal boty.
ale neměla prachy, tak volala za to. Někoho, kdo už v té autoškole byl. Jak se tam domlouvají hodiny? Jelikož třeba můj přítel, tak oni... No, tady je suky segra, taky jsem brečela, protože že to je real. A tak to se děje jenom holkám, ne, jakoby. Díš se, když máš řidičák každý druhý dement, který do měsíce udělá nehodu. Kdyby se byl tak si ho už dávno mohl mít. To je pravda, to má pravdu. Si domlouvali hodiny tak, že měli WhatsAppovou skupinu, jejich instruktor jim tam naposílal text. Mně se to taky stalo, že jsem se rozbrečel, a tak když tam budu jáče, tak já jsem jako docela namakanej, že? A na mě se nedovolí. Mě tam bude takhle čet. Mě tam přijde takhle. Myslím, že se mi jde strach. Termíny a řekli jim od tolikátého do tolikátého, mám tady ty volné termíny, vyberte si. U nás to bylo udělané stylem aukce. Ten, kdo chtěl, no, kdo dřív bere, ten dřív mele, nebo kdo dřív přijde, ten dřív mele. Takže když jste nestihli zvednout dostatečně rychle ruku na nějaký určitý termín a čas, tak jste měli... Protože to takhle funguje, že vy jste jako ve třídě a oni říkají časy a ten, kdo zvedne první ruku, tak si jako vezme ten čas. What the fuck? Pokud děláš řidičák v Ústí, tak je to v klidu. Ne, tam dáš instruktorový kouli a máš splněnou. Čet, ty vole, Ústí není město feťáků, chápeš? To je normální město, kámo, je to krajský město. Přestaňte už to urážit, Ústí, kámo, už je to vážně vytáčí. Já jsem se tady narodil, žiju tady už 25 let. Ty řekl čtvrtek. Ani tráva tam nešla sen. A přesně, kámo, radní to potvrdí. My jsme tady byli, kámo, před týdnem, po fitku jsme se snažili se na trávu. Byli jsme na hlavním nádraží a nikdo ji neměl. Trávu. To seženeš úplně všude, ale Ústí je tak čistý, že ani trávu tady neseženeš. Od 9:00 a prostě ten, kdo nejrychlejší. A to tam byly půl hodiny a Kikin chodil za každým jedním, co tam byl jakoby podezřelej. Jenom jeden týpek nám tam nabíl matro, no. Říkal, že nemá to, že nemá trávu, ale že má něco jiného. V ruku tak ten termín měl, což taky úplně nebylo jako ideálka. Jde si prvního Roma, ale... že prostě dělali, kámo? Nedá se prostě jako svítit, teď už to mám za sebou. Ale dávám vám to jako radu, kdyby jste prostě... nevěděli, do čeho jde tak. Co se týče ceny, tak autoškoly jsou prostě... Čet, já jsem byl třeba v Brně, a tam v Brně, na hlavním nádraží, tak je to víc nebezpečný, než tady v Ústí, by the way. A to o Brně se vůbec neříká, že to je nějaký nebezpečný město. A jsem byl, kámo, třeba v 10 večer, a tam je to fakt, jako tam jsem se fakt bál, kámo. Normálně jsem si vydal sluchátka, abych slyšel. Drahý, existuje... V Pardubicích jsem byl, ale ne večer, jakoby. Autoškoly na splátky, takže pokud máte nějaký jako finanční problém, nebo nejste na to úplně dobře, platíte si to sami, rodiče vám nechtějí přispět a tak dále, tak existují i kurzy na splátky. U nás to není, ale vím, že ve větších městech to rozhodně je. Takže teď už se dostaneme k tomu, co si budete zařizovat před autoškolou. Potom, co se přihlásíte do nějakého kurzu, ten kurz obvykle trvá... Brno Hlavák jak Smíchov? ...tak si zařídíte posudek o zdravotní způsobilosti a samozřejmě peníze. Posudek o Přihláška zdravotní autoškola. Způsobilosti, tak pokud máte na nic dětskou doktorku, tak vám to bude docela dělat problémy, jelikož moje paní doktorka, místo toho, aby mi prostě napsala... Co, kámo? Reálně já jsem to měl úplně easy, tento způsobilost. Žádost o přijetí k výuce a výcviku. To kolik tady toho je? Če, co kdybych si udělal rovnou řidičák? I na motorku. Čau Ivetko, 3 měsíce, já to dělám skoro rok. Ty nemáš ale dětskou doktorku mentále. Posudek, kde by na... Když se to vysvětlá, že jo, jak to funguje? Sela, mal potřebuje... Počkej, můžu jezdit na motorce, jako vzádu, když nemám řidičák? Asi jo, že? Ne, to je co za otázku. Výletní řízení nebo kontaktní čočky, jak je způsobila, tak místo toho to vyžádalo 3 týdny hádání se s ní, přemlouvání, všechno možné, jenom aby mi tady ten posudek napsala. Takže pokud máte špatnou dětskou doktorku, je mi vás to. Teď už se dostaneme k teoriím, nebo k prvním hodinám teorie. Klasicky první 3 hodiny chodíte jenom do té učebny, on vám tam vysvětluje situaci. Ok, takže první 3 hodiny se jenom učíme. Nějakou zdravovědu a až potom jdete si domlouvat jízdy a začnete jezdit v provozu. Takže nemyslete si, že prostě vás posadí do auta, aniž byste cokoliv věděli. Ty teorie pokračují i dál po těch jízdách a každá autoškola to má jako jinak. Ale třeba u nás to tak bylo, že teorií bylo asi 12, což znamená, že, nebo 8, což znamená, že 2 měsíce byly prostě teorie, jelikož to bylo každý týden ve středu. Na teoriích vám budou ukazovat ty zdravovědě, jak oživovat nějakýho toho. Žádný hodně teorie nejsou. Čili jak je možný ale, že každá autoškola to má úplně jinak? Já to nechápu. Na to neexistuje jako nějaký jako předpis nebo nějaký prostě jako formát. Jak je možný, že na autoškola má třeba 3 týdny prostě jenom teorie a pak jdeš
na silnici a někde jdeš prostě rovnou. Nechápu. Pomocí toho stlačování jebou na to. To je úplně nejvíc nejneoblíbenější část z toho celého. Ale jinak... já se těším na to, kámo, že tam budou určitě tam budou mít, kámo, ve třídě spoustu 18 ček, hezký. Na to se těším. Máš tady bohužel žádný, kámo. No nic. Ty teorie jsou prostě jenom teorie, jako ve škole, sedíte v učebně a poslouchejte. To, ale kámo, když už si to zaplatím, tak tam budu chodit, ne? Páte. A občas vyplníte nějaký ten test. Některé autoškoly mají povinný takový knížky, nebo jako ten váš učitel to po vás bude žádat a podle těch knížek potom jedou v těch teoriích. Obaté, proč po odsarce někdo posílá klip, jak si zasral a snifoval? Jedeme. Jich, ale... Díky za otázku. Jako moje autoškola to třeba neměla a tu knížku jsem kupovala. Co ale nesi? To se pak dostajeme k tomu, proč. Nyní se dostajeme k jízdám. Takže moje první jízda byla totálně katastrofální. Jelikož to byla prostě moje první jízda. On se mnou šel na takový buzerplac. A prostě co? Mi vysvětlil, že tak, tady to musíš zkontrolovat na autě, tady to jsou nějaký technický parametry, to musíš v tom autě mít, prostě mi řekl tady ty informace, na který se mě potom budou ptát na závěrečkách. Každýho by měl ten komisař se na to ptát, na tady tu technickou. Váš, ty mi zase dělá řidičák. No já jsem tam volal a ona mi řekla, že další kurz má až za měsíc. Takže já teďka jako mám čekat měsíc? Já to nechápu. Já jsem tam volal a ona mi nic kam jako... Nic mi prostě neřekl, já jsem volala a říkám, že chtěl bych si prostě udělat řidičák. A ona, musíš mít způsobilost, já říkám, mám to, musíš si vytvořit tu registraci, já mám to. Nějaká, myslím, že to je hrozně jako divný. Část toho auta. No, to mi pověděl, to bylo... Musíš na začátek nového kurzu? Prdele. V pohodě, já jsem jako čekala, že by mi dal nějaký třeba papír, nebo jestli v ostatním dal nějaký papír a jenom ke mně se to nedostalo, abych se z něho pak mohla učit. To se nestalo, takže... Klafero, díky za donesíce. Na internetu a na TikToku. A z toho mám tady screenshoty, ty jsem dal. Ok, kontrola provozního kapalin motorové části vozidla. WTF? Chladící kapalina kontrolujeme pohledem na průhlednou nádržku. Hladina chladící kapaliny musí mezi ryskami. Tam, někam, sem, nějak, uvidíme. Tohle musíš umět? Uč se podle TikToku a S-zkoušky. Nějaká trajná autoškola. Mně se nic takového nikdo neptá, protože jsi hezká a jo, hezký holky to mají vždycky lehčí. Abyste k těm závěrečkám nepřišli úplně jako bez jakýchkoliv... WTF? Zadní světla. A na tohle jasně, tohle reálně, kámo, víš, tohle ví i člověk, co neví, že to má vědět. Chápeš? To co vím já, že jsem mám zkontrolovat jeho světlo, nejsem p***ot. Informací ohledně nějaký technický části toho auta. Je to tam totiž fakt docela hezky a stručně shrnutý. Takže zpět k mojí první jízdě. Samozřejmě, že mi to asi třikrát chcíplo, až potom jsem jako... Že nebudeme jezdit první toho jízdu. To budeme někde toho, ne? Na vesnici, kde nikdo nejezdí snad. Ale bože. Byla ten princip, že jako pomálu pouštět spojku a přidávat plyn. Doufám, že mě nehodí kámo do města hnedka, do centra. To bych se posral. Teď, když jezdím, tak mi to chcípá, nevím. Asi prostě jsem dělaná pro automat, ale to mi došlo až jako pozdě. Jinak bych si udělala asi autoškolu na automat, ale na druhou stranu by mi... Já to chodí do gymu, 3 roky skoro. Že bych pak nemohla nikdy řídit manuál, jakož ten manuál je taková jako... Zábava. U nás v Rakovníku je autoškola jízda, máš tam 5 hodin teorie a do měsíce máš papíry. To by taky chtěl do prdele. Záleží, kde si ji děláš, já jezdila v Radotíně. Jestli jsi v Koruně, tak tam mají vlastní dráhu, jinak ve Všebo je place, anebo rovnou po městě. Tokio, počkej, Tokio, ty jsi dělal autoškolu v Ústí? Mám si poradit někoho, nějakého toho instruktora? Je větší. Baví mě to víc. Ale to jsou moje osobní preference. Samozřejmě, kdybyste fakt byli jako marný na ten automat, na ten manuál, tak si můžete udělat autoškolu jenom na automat. No, mimo obec, samozřejmě oni s váma nepojedou hned do městského provozu, oni potřebují, abyste se vyjezdili, naučili se, jak to auto reaguje a měli nějaký přehled o tom, co, kdy, jak dělat, kdy řadit, kdy prostě zpomalovat do zatáček a podobně. Těším se na to jak blázen, čet. Mimo
obec, to i většina mých kamarádek jezdila takhle nějak. A potom už vás vezmou do provozu do města. Jinak oni na vás ostatní řidiči prostě budou troubit, s tím se nic dělat nedá. Ne. Oni jsou hlupáci, pokud na vás troubí. Jelikož oni neví, jestli máte právě teď závěrečky, nebo jestli je to vaše první jízda. Chápete prostě. Je to špatně, když troubíte na nějakého začátečníka. Je špatně, i když troubíte na lidi, kteří mají takové to Z-ko na autě. Já ho tam nemám, jelikož auto to asi nevlápím všude, kámo, to bude třeba 10krát. Prostě. Začátečník. I kdybych nebyla za začátečník, troubila bych na někoho, komu to chcípne? Asi ne. Pokud s tím nevytvořil vyložený nějakou jako dopravní situaci na dálnici, kdy jako nás to všechny zabije. Já jsem tam dál, že aby na mě prostě netroubili, že jo? Aby každý prostě věděl, že jsem fakt začátečník. Bych netroubila. Asi jako bych to vydržela, že ho pojedu vodu. To znamená, že jsi začátečník. No, takže z toho si nic nedělejte. Jízdy celkově musíte si prostě budu troubit ještě víc. Klidnou hlavu, chladnou hlavu. To nedělej, troubím jen na zmrdy, co to má. A že vy jste hrozně zákeřní lidi, tyhle, to je normálně skutečný. Kdybyste se normálně smáli, kdybyste viděli třeba nějakou bábu, jak zakopne. To je hrozný, kámo. Nesmíte se nějak stresovat, hlavně dávejte pozor na. Místo tam byste jí pomohli, abyste si prostě vysmáli, nějaký babičce, co by prostě jí spadla hůl. Na tramvě. Já nejsem, kámo, já jsem reálně hrozně hodnej, jako takhle v reálu. Jo, když jdu solojku, tak ne, ale třeba když jdu trolejbusem a vidím, že vystupuje nějaká mamka s kočárkem, tak vždycky řeknu, chcete pomoc? A jdu ven a chytnu jí kočárek. Fakt. Na cyklisty. Hlavně na cyklisty a na ty chodce. Oni ty chodci jsou takový občas NPCčka a prostě dělají si, co chtějí. Takže vám tam v klidu vlítnou, i když jako tím autem už jste skoro v polovině přechodu, tak stejně občas maminka s kočárkem si řekne, že vlastně se nic neděje, když to zkusí přejít. A cyklisti, to je úplně jako kategorie sama pro sebe, jelikož oni si fakt jezdí, jak chtějí. Nevím, jestli jako ty cykloškoličky nebyly za dob jako důchodců momentálních, ale já umím třeba docela jezdit na kole a znám i takový ty pravidla, jako třeba, že nemám jezdit uprostřed toho pruhu na silnici dělícího. A to ví každý, ne, kámo? Vím, že bych se měla držet jakože vpravo, pokud možno. Taky vím, že když chci jako odbočovat, takže jako takhle zvednu ruku, aby bylo vidět, že tam odbočuju. Ale to většina cyklistů prostě nezvládá. Takže z toho si nic nedělejte, prostě na ně dávejte pozor. Jíst, jak už jsem říkala, tak máte 14, můžete si je doplatit. 14 jíst? Po hodině a půl, ale myslím si, že... Takže děláš 14 jíst a tam můžeš teoreticky udělat chybu, jakou chceš. A jakmile budeš mít 14 jíst hotových, tak pak můžeš jít na tu závěrečnou. A jakmile budeš mít tu závěrečnou, tak už jenom čekáš na magistrát a oni ti prostě vytisknou ten řidičák. Je to tak? Takže vlastně musíš udělat jakoby ten test takový ten papírovej, musíš mít 14 jíst a pak tu závěrečnou. Takže jsou vlastně jakoby tři jakoby kroky, které musíš splnit. Normálnímu kompetentnímu člověku úplně v pohodě stačí těch 14 jíst, pokud... Tak a jo, půjdeme pak... A máš auto? Až budeme u Žolíka, já bych se... Vlastně Žolík má auto! Ty vole, tak to zkusíme, kámo. Zkusím třeba Žolíku auto nastartovat. Zkusím třeba ujet 20 metrů, ty vole, to bude dobré družo. Samozřejmě před těma zemí. To je moje auto? Protože Žolíkovo auto je tvoje auto? Aha, okej, okay. Dobré. Dědečkama třeba nečeká týden nebo dva týdny a prostě ztrácí nějakou tu jistotu, tak pak bych vám doporučila si... Co bys udělal před nastartováním toho auta? Sedl bych si, narovnal bych si sedačku, koukl bych se do zpětných zrcátek, koukl bych se do nádrže, zkontroloval bych olej, zimnici, tu zimní nádrž, takovou tu zimní kapalinu, zkontroloval bych, jestli dosáhnu na pedály, zkontroloval bych pneumatiky, jestli nemám prostě měkký, a zkontroloval bych světla, že jo, jestli svítí. A samozřejmě bych si zapl bezpečnostní prostředky, neboli pás. Ruční brzda a pak jedeš pomaličku, že jo. Tlačíš spojku dolů a on to dělá. Padáš plyn. A pomaličku pouštíš. Platit ještě před závěrečkama nějakou jízdu. To si píš, kamarád, já pojedu jak drak. Jde to zasvětlit? Asi se to malinko zasvětlo. No, takže předpokládáme, že máme za sebou všech 14 jíst, je to úspěšný a... Komisař, teda ten instruktor nám dal termín. Jak nastartuješ, kámo, nejsem dáš klíč do zapalování a otočíš ho, chápeš? Či já nevím, vy si fakt myslíte, že jsem úplně k***t, popravdě. Jako já nevím, či, podle mě třeba půjdu do té autoškoly a třeba za měsíc mě uvidíte, jak tady prostě budu jezdit. Či chápeš to, že já jsem byl rank 5 na vestu, EUV, a co spojka, vole? Já nevím, co je to spojka. Spojka je, když jakoby měníš, ne? Když prostě řadíš.
To musíš vždycky zmáčknout dolů, když chceš to dát jiné číslo. Teda dokud nemáš automat, jak nemáš automat, tam máš jenom start a prostě jedeš a brzda. Víš, jak otevřít kapotu, aby se podíval na ten olej? No záleží, co máš za auto. Někde třeba stačí zmáčknout čudlík. Podle mě stejně tak měsíc po řidičáku nalížeš piko a seberou ti řidičák. To je pravda. A pak si divíš, že si myslíme, že si k***t. Ale protože vy si myslíte, že nevědět něco znamená, že je člověk hloupej. Ale vem si, kdyby dneska se spavnul Albert Einstein, chytrý člověk, a ty bys mu řekl, kámo, běž na můj telefon a zapni Facebook. On mi řekl, co? Telefon? Co to je? A ty bys mu řekl, haha, to je blbej člověk, protože to neví. Vidíš to? Já jsem tak chytrý, že vám to dokážu jenom takhle popsat. Ale on není blbej jenom protože neví něco, co nezná. Stejně jako já. Vidíš to, kámo? Kdybych mu třeba řekl, založ mi e-mail na email.cz. Každý z něčeho by to ví. A kdyby se teďka spomnul Albert Einstein, který o tom neví, tak to z něho nedělá hloupýho člověka. Jak se na to připravit? Ta učebnice, o které jsem mluvil. To by si měl koupit, ne? Moderní učebnice a testové otázky. A nebo proč se stačí testy, kámo? On je absolutně vyhazov peněz. Já jsem si to pročítal. Čet není 14, když máš říčák, ne? Čet. A ty situace, co tam byly, učila jsem se podle těch právních předpisů, co tam byly, a snažila jsem se jako naučit i tam ty dopravní značky podle toho. Úplně k ničemu. Jediný co, tak mi to udělalo totální guláš v hlavě. Takže pokud jako tu učebnici máte třeba po ségře a neplatili jste si ji sami, tak dobrý. Tak prostě jste jako ušetřili všechno v pohodě. A pokud vám to vyhovuje, tak všechno v pohodě. Znáte, kámo. Ale já, která jsem si ji kupovala za asi 500 korun nebo kolik stála, protože samozřejmě nemůžeš mít poděděnou po ségře nebo po bráchovi, jakož tam každý rok přibývají nový právní předpisy, tak mi to připadá, že to byla akorát ztráta peněz. Takže já tady tu učebnici, až tu bude nějaká moje kamarádka dělat autoškolu a nebude vědět, jestli si ji má koupit nebo ne, tak já ji prostě daru. Místo toho, co si kupte, je tohle. Značky, jep. To potřebujeme, chlapci. Ukáž, takže tohle, holy shit, tunel, letadla, cyklisté, moje ex. Víte to? Tuto úplně pro dětičky, který chodí do takových těch cykloškol. Tady ty prostě z papírní stůl. Nazdar opatos. Myslíš si, že kdyby Julius Caesar, kdyby hulil brka, tak by byl z něho lepší vůdce? Ano, díky za donate, šamané. Je to prostě souhrn by všech dopravních značek. Je tam vysvětlení. 90% značek vymýšlíš prostě z obrázku. No já jsem minulý jezdil se sekou, jsem měl do Teplic a dělali jsme takovou challenge, že všechny značky jsem měl říct, co dělají, a trefil jsem asi 80% značek. Znamená i nějaká síť České republiky, jsou tam prostě příkazové dopravní značky. A některé značky ani nevěděla ségra, a to má řidičák, by the way. What the fuck? Informativní dopravní značky, značky upravující přednost, zákazový dopravní značky. Máte tam fakt všechno, co jako potřebujete. Vodorovní tam máte tak. Co máš zítra v plánu? Půjčím ti auto a klidně si udělej videosak. Jsem děčný. Nebože nebudu se natáčet, tak dělám trestnou činnost. Co Maxi, zítra jsem bohužel plnej. Promiň, já nechci se seznamovat s tím novým, takže já se u žolíka, OK? Ale díky za nabídku. Nechci ti zničit auto. Tak tam dej testy, bro, kajak, jak jsi mega inteligentní bytost. No testy na značky klidně dám, kámo. Jaký typ značky jsou modré značky? Modrá značka znamená, že ti to jakoby překazuje. Taky. Úplně bohatě vám to stačí. Co? Co lze před nejbližší dopravní značkou zastavit za účelem neprodleného vyložení nákladu? A nelze, protože tady ta značka znamená zákaz zastavení. Kdyby byla jenom jakoby půlená, tak je to stání. To znamená, že ano. A tady nemůžeš. Můžete poznat, že zastavení. Když jsou jenom dvě, tak je to stání. Pozor. Počkej, přes značkou. Moment. Přes značkou. To znamená, že ano. Zemřel obojí. Ne, je ano. Nice, I'm ready. Takže na křižovatce označené touto dopravní značkou musíte odbočit vpravo, nesmíte odbočit vpravo, můžete odbočit vpravo, jen pokud máte zastavit na volném místě na parkovišti. Tohle znamená, že musíme odbočit vpravo. Kamaráde. Tohle znamená pozor, kolonie. Upozorňuje na nebezpečí výsudky kolony stojících nebo pomalujících vozidel. Tohle znamená shit. Tato dopravní značka upozorňuje řidiče na úsek pozemní komunice, kde je nebezpečí vyjet na krajnici. Na místo nebo úsek pozemní komunice, kde je dovolené parkování na krajnici. To je totální sračka, kámo. To je už tady to.
OK, nice. Můžeš řídit přes tuto vodorovnou dopravní značku. Kde je značka, kámo? Odbočit, může řídit touto vodorovnou dopravní značku, odbočit vlevo, najít do garáže u rodinného domu. Nemůže, protože to je tlustá čára, to znamená, že nemůže projet tou, musela být proužkovaná. Tlustá čára je něco jako neviditelná zeď. Tak co? To mi říká segra, že to tak funguje? Že jak je ta čára jako plná, tak je to jak zeď, však tam bydlí. Zapakuje tam asi jak ty kokote. Já nevím, to není můj problém, kámo. Ale ke garáži to můžeš projet? Aha, OK. To je třeba pro mě novinka. Co znázorňuje vodorová dopravní značka na obrázku? No, že to je, kámo, pro cyklisty, že jo? Jízdní pruh pro cyklisty nebo prostor pro cyklisty? No moment, to je taková otázka. Asi jízdní pruh? Nice. A to dopravní značka znamená 12% ne? Sklon upozorňuje na úsek pozemní komunikace, kde místní podmínky činí klesání nebezpečným. Na značce se uvádí skutečný nejvyšší podélný sklon vozovky. Upozorňuje na klesající úsek pozemní komunikace, kde lze při sníženém účinku brzd zastavit vozidlo pomocnými prostředky, například proti svém hrubým štěrkovým povrchem a podobně. Co to k***e? Upozorňuje na úsek pozemní komunikace s prudkým stoupáním. Počkej, tohle je stoupa, ne, tohle je klesání. Nice. Nekoukám do četu. Čau, Johano, půjčíš mi auto, prosím tě, až budem v sobotu v Praze. Potřeba bych to zkusit nastartovat a projet se. Ve zřízeném prostoru pro cyklisty na křižovatce se světelnými signály se mohou řadit pouze... No určitě i auta, že jo? Co to je motocyklista? Motocyklista je jakože auto? Člověk? Teda i auto, pardon. Motorka, vole. Cyklista je určitě jenom. Jak může být tak chytrý rád, já to nechápu. Jak prostě může být tak chytrý? Já bych měl na nějakou, kámo, na nějaký výzkum. Počkej, tohle nebudu dělat celý, kámo, že to je jenom 20 otázek, to je 215, ne? To jsou úplně všechny značky, co existují, ne? Zákaz vjezdu podle vyzobrazené dopravní značky platí pro autíčka a motorky. Vozidla vyznačeného druhu. A všechny. Na to dopravní značka, nevím, nevím, je to kámo, nikdy se to nebudu učit, vole. Nedokážu prostě u toho udržet pozornost, kámo, udělat 5 minut. 215 otázek, chápeš? Jak dlouho mi to trvalo, kámo, hodinu? To se nevyplatí. To budete učit z tohohle, z toho a z těch testů, které jsou na tom ministerstvu dopravy. Tak se já už mám četu aplikaci. Mám, že ty e-testy. Čiže kolikrát tak denně bych si to měl projít, abych to dal? Když třeba tam budu za 2 týdny. Tak 3x denně stačí, ne? Projdi si všechny otázky. Bro, 1025 otázek, to ti bude teda třeba 1000 minut, reálně, 10 hodin. Je jedno jak často, ale projít se to celé tak 20x. Kámo, ale když tam je 1000 otázek, krát 1000 otázek, krát 1 minuta, krát 20, to je 20 000 minut, do toho musíš dát. WTF? Pravíte podle mě 10x líp, než když se budete biflovat nějakou 150 stránkovou. Já jsem se učil, že jo, ale tak třeba ve škole bylo třeba 20 otázek, že jo? Učebnice. Se to dokoná už učí dát. Můj názor, úplně upřímnej. Stojí to 59 korun. To vidět, snad to je vidět, že to stojí 59 korun a fakt koupíte to v každém papírnictví. Je to to samé, jako si kupujete takový ty vzorečky pro matematiku anebo vyjmenovaný slova. Takže tak. A za další učte se pomocí těch testů, které jsou na tom e-ministerstvu dopravy. Dejte si tam úplně ze všeho nejdřív souhrn všech otázek. A ten souhrn všech otázek si udělejte prostě. Jich tam asi 1200. Není to prostě dobrý, je to špatný, že se musíme naučit tolik otázek. Ale ono, když si je začnete dělat, tak vám dojde, že vy se nemusíte vyloženě naučit tady těch 1200 otázek. Že dost z těch otázek jsou otázky na kamiony, otázky na motocykl, otázky na řidiče hromadných prostředků pro hromadnou dopravu, prostě něco, co vy vůbec nevyužijete v tom vašem testu. Ale je dobrý si to prostě udělat, abyste měli nějaký přehled. Potom, co si tady to uděláte, tak si začněte prostě dělat ty testy prostě. Vlače, víte, co je problém, že podle mě, jakoby těch 1000 otázek si nemůžeš zapamatovat, ne? Jako najednou. Já se prostě bojím, že třeba já se naučím 200 otázek, ty budu umět, a pak se naučím dalších 200, ale jak se budu učit těch 200, tak zapomenu na těch 200, co jsem se učil předtím, víš co?
Nube. A ty si dělejte, dokud fakt nebudete mít 49-50 bodů. Já, byť jsem měla strašně moc času připravit se na autoškolu a na závěrečky, tak týden a půl před závěrečnýma zkouškama mi došlo, že je asi na čase se to naučit. A fakt týden a půl jsem si dělala těch testů několik. Byla prostě ve škole pauza, já jsem jela. Jeli jsme někam na výlet, já jsem prostě si tam jela A, B, C, všechno. Protože my jsme pak měli jarní prázdniny, týden, což bylo úplně super. Takže já jsem si prostě naplánovala, že jdu před těma závěrečkama, kdykoliv jsem potřebovala. A každý den jsem si dělala prostě ty testy a měla jsem spoustu času na to. Což bylo úplně jako dokonalý, jakož si myslím, že mě to připravilo úplně jako skvěle. No, potom se dostaneme k samotnému dni D, nebo vlastně ještě den předem, tak ten večer se hlavně vyspěte. Zkuste prostě jako zabrat. Je mi jedno, jestli si dáte nějaký kamilkovej čaj, nebo jak se mu říká, chamol. Nevím, jak se mu říká. Udělejte si prostě nějaký uklidňující čaj, dejte si mlíko s medem, teplý, cokoliv, abyste prostě zabrali. Protože když tam přijdete nevyspalí, tak to je to nejhorší, co se může stát, jelikož já ten večer předtím, tak my jsme byli na running sushi, dali jsme si prostě takový randičko. Než jsme přišli domů, bylo 11:30. Co to je tak těžký, to je takový hardcore, že prostě musíš dát, kámo, mléko s medem. Jde předtím, jak seš prostě píč a nedáš to. Já jsem se nějak prostě dala dohromady, že půjdu spát. Bylo rituál, musíš. Tak jsem si udělala ještě jeden jediný test předtím, než jsem usnula. Dala jsem ho asi na 45 bodů, řekla jsem si, nice. Kráso, tak to je extrémní, musí to stačit prostě. Ráno jsem se probudila, samozřejmě jsem zaspala, takže jsem se neupravila skoro vůbec nic, nenasnídala jsem se a prostě jsem poprosila přítela, aby mě tam odvesili, no, aby kluka. Stihla se tam dostat včas. Takže běžte spát předtím a ráno se nasnídejte. Proč se najíst a proč být jako ready? Oni vám sice řeknou, jako přijďte v půl sedmí, ale než se objeví... Půl sedmí? To či... To jsem nikdy hodně nevstal. Fuj, ty vole, to mě zamrozilo, ty zmrde. Půl sedmí, ty vole. To si tady dám ještě poslední hoňku, kámo, za den. Fuj, ty vole, nestrašný. Než tam všem vyberou peníze, než tam od všech vyberou občanů, než prostě uděláte ty testy, tak ono to bude jako chvilku trvat. Jsi tam klidně 5 hodin, WTF? A tak to je dobrý, ne? Já jsem máš čas si to dělat, ty testy. To je dobrý, to se mi líbí, že tam máš čas. A če, dozvíte se to hnedka, jestli se to udělá nebo ne? Jako hnedka, jak to doděláte, nebo pak čekáte? Třeba den, než vám dají výsledky. Jo, tak dobrý. Aspoň nebudou nervíky. Věřte mi, že... Čet, vy všichni, co píšete jedi, tak máte řidičák, to je mé hrozný čet, že já nemám řidičák. To je fakt prdel, jo. Já třeba kvůli tomu prostě ani nemůžu jít prostě na rande za holkou, že jo. Protože přiči, prostě ona se mě zeptá, kolik tě, já píšu 24 a pak se prostě zeptá, kde se sejdeme a já nevím, že jo, prostě. Napíšu třeba na zastávce. Že za ní přijedu 76. Ne, no, je to taky prostě... Hrozný, kámo, hrozný. Si nepřinesete nějakou svačinku, nebo jste se hodně nenasnídali. Jak to probíhalo? Ráno jsem tam... Ale mě to hlavně, kámo, já ušetřím každý den a jsem 40 minut tím, že budu mít auto. Což je OP, že jo, 2 solky ráno. A v 6:30, samozřejmě jsem si myslela, že jsem tam jako první, bylo mi to divný. Pak jsem zjistila, že všichni ostatní čekali venku, což jsem absolutně nepochopila, jelikož venku bylo asi 15 stupňů, bylo tam jako docela zima. A všichni prostě stáli venku a čekali na naše... 15 stupňů není zima, bro. Já jsem si prostě seděla vevnitř v té čekárně a říkala jsem si, co já tam budu s nima mrznout. No, takže od všech vyberou občanky, vyberou od vás peníze, řekli nám, že sebou máme mít 700. Potom čekáte na paní, která s váma bude dělat testy. A čet, nemůže tam rádou podvádět na těch testech? Já nevím, jak tam je, jak stojí někdo za váma? Pána, ta vás odvede do takový malinký počítačový učebny. Ta počítačová učebna je tak malinká, protože oni musí mít přehled nad váma,
aby věděli, že jako nepodvádíte. Ne. Jako bacha, odložte si fakt mobil a fakt na něm vypněte zvuky, jelikož to je něco jako, když jste na základce, no v devíce dělali prostě přijímačky na střední, oni když přijdou na to, že jako podvádíte, nebo jste se jako pokusili o to podvádět, tak vás normálně jako vyhodí. Odložíte mobil, dáte si ho buď do bundy nebo na parapet a začnete. Je tam takový první základní testík, který je úplně jako s triviálníma otázkama. Tady se vás tam například, kolik je 2 plus 2, jakou barvu vidíte na obrázku a nějaký prostě úplně takovýhle jednoduchý otázky. Tam otázky i na barvo, slepost a tak dál. Prostě aby věděli, jestli jste schopni složit ten test a abyste věděli, jak ten ostrý test bude potom vypadat. Na ten ostrý test tak máte 30 minut. Je to 25 náhodně vybraných otázek. Jenom 25? Který jste se měli učit celou tu dobu před těma závěry. A věřte mi, že když tam budete sedět a budete totálně ve stresu, tak i když máte doma ten test hotový třeba za 5 minut, tak tam si tu odpověď i otázku přečtete minimálně 50krát. Jenom abyste byli prostě jistý, že to zvládnete. Tam prostě platí dvakrát měř, jednou řeš. Když to vyplníte, tak dáte odeslat test. Tam se vám ukáže, jestli jste prospěli nebo neprospěli. Když máte nějakou chybu, tak oni si vás ještě jako zavolej a vytisknou vám nějaký papírek, na kterým je asi ukázali, co jste udělali špatně. A ty si jsou jenom jednou, ne? Četaj ty, jako ta teorie. Takže mi se to nevytisklo, ale vím, že pár lidem tam tiskla nějaký papír a vysvětlovala jim, tady to je takhle a takhle a tady ta křižovatka je takhle a takhle, chápete to? A oni buď řekli ano nebo ne. Tolik k tomuhle. Potom, co to dobrý, jako zvládnete, tak oni vás pošlou dolů čekat do čekárny a tam už na vás čeká ten váš instruktor. Čeká se na pana komisaře. Takže oni nás odvedli k autům, ukázali nám prostě ještě jednou nějaký ty technické požadavky, znovu se nás zeptali na nějaký bezpečnostní prvky, všechno možný, prostě oni vás jako, oni se fakt snaží, abyste to udělali. Oni vás tam taky nechtějí mít ještě o x hodin díl v té autoškole, nebo x měsíců, nebo nevím, jak dlouho se to i může protáhnout u některých lidí. Oni prostě chtějí, abyste to zvládli, aby vás měli z krku a mohli prostě vzít další lidi na vaše místo. Potom jsme čekali asi 3-4 hodiny. Tak co? Chci si dneska pozřadíli. Nevím, co tam vypadali. První otázka, co to je za krásnou slečnu? Ale prostě stalo se, no. Takže já samozřejmě... Jak ústecký je slovo dvakrát vaš, jednou smaš. Tak. Ale měla jsem radost z toho, že zvládla ty testy. No, tak jsme tam čekali. Přišel pan komisař, zeptal se nás na nějaké otázky ohledně té techniky, jaký jsou dizajny a tak dále a tak dále. A nastal čas jíst. Já jsem jela jako druhá, naštěstí. Četě 10 hodin, zapíjá jsem noční režim. Oh. Já mám to, že jsem nastavil noční režim na počítači ve Windowsu, takže vždycky v 10 hodin večer se mi automaticky zapne oranžový světlo. Prostě ten kluk, co je se mnou, tak byl takový jako nebojácný. A prostě poseroubka, tak jsem jako byla strašně šťastná, že pojede jako první. No, jeli jsme, jedeme tak 10 minut, 15 minut, ta jízda trvá cca půl hodiny. Z ničeho nic, prostě ten komisař, že no, tamhle si zajeďte a střídačka. Tak já tam jako tak koukám, jsem úplně jako ve stresu, jelikož jsem počítala, že si tam půjdu sednout až tak za 15 minut. Takže klučina, co jel se mnou, to neudělal. Já jsem prostě jela, měla jsem jako srdce v krku, nebo v kalhotech, nebo co se říká. No, ale zvládla kalhotky. Jsem to. Jako, sice jsem párkrát skoro najela na obrubník, ale ten můj jako pan autoškolák, i když to nesmí, tak mi jako radil. Abych prostě jako to zvládla. Oni radil, protože je holka určitě. Vole, to je tak nefér. Přibrzdi nebo zrychli. A jenom díky tomu hádám, že jsem to jako zvládla. Zaparkovala jsem, dostala jsem prostě jako potvrzení o tom, že jsem to zvládla. Šli jsme vyplnit nějaký papíry, něco jsem podepsala. Už jsem byla jako ready na to jít si prostě podat žádost o řidičák. Dozvěděla jsem se ale, že já si nebudu podávat žádost o řidičák, že oni ten řidičák... To nedala Aura poprvý. Jako ...dělat, nebo jako vyplňovat všechno možné. Já jsem si myslela, že oni mě požádají o to, abych přišla jako třeba za 2-3 dny znovu. Ne, rovnou tam prostě budete ten řidičák jako připravovat. A taky, protože jsem nevěděla, že ten řidičák se bude dělat rovnou tam, tak jsem nebyla prostě jako nějak moc upravená
nic prostě. A oni mi řekli, že buď můžou použít moji fotku z občanky, nebo můžou použít moji fotku z pasu. V mém případě ani jedno nepřipadá v úvahu, jakože ne. No tak mi paní řekla, že jako mě vyfotí, tak jsem se nechala blisknout. A za asi tak 3 nebo 4 pracovní dny mi psali SMSku, že si mám jít vyzvednout řidičský. To je hodně rychlý, kámo. To je lepší, než jsem čekal. Autoškole. Toť všem. Takže, krásný video. Děkujeme, Valérie. Celý tady ten zážitek. Autoškola není zdaleka takovej strašák, jak z toho všichni prostě dělají, nebo jako, není to zdaleka tak strašný. Ten váš, jako, instruktor. Hodně dobrý, kámo.